Tady joj, přesně na nohy. Přesně na nohy. Ty sem se musí dát. Pojď, baba, jde koupit tebe. Baba, koupit tebe nový, pojď, oblikej. David, oblikej, jdeš koupit auto. Tady se musí dát baterky, myslím. Jo, tady, protože tady je to. Lucko, tu naše nebuchne do hlavy. Pojď, baba, jde koupit tebe, pojď. Pojď, Čaro, pojď. Pojď, baba, jde tebe koupit taky. Oblikej, dělej kalhoty. Oblikej. Is voor Marleen of Moren? Tady vyručíš. Is voor Formans, Šuli. Formans? Je? Si box. Jo, Luboš, on už se oblíká, jde koupit. Baterky. Ahoj Marian. Ahoj, Šuli. Jak se máš? Musíš prohlídnout. Dobře, to chce taky, chodítko. Jdu na volánku, je. David. Máme ještě dvě. Po baba, jde oblikat tebe, po. Jdi ukaž dědovi, dej. Jdi dej dědovi. I tričko. Hej, domů jdeme. I tričko, pojď. Díky. Beato. Robe, já jsem mě nasrala, ale dobře, jako s těmi. Ale chtěla jsem i holce, nemají takový malinký. Jako tu čelenku, jako si přehnala, ukaž to taky na ní. Hej, Hezký. jdete k nám? Thank you very Jo, taky. Tak pojďte. Děkuji Marian. A ty děti jsou... Co děláš? Pecka, hej. Beato, brzy pošlu kalhoty a jdeme. Tak kalhoty a jdeme. Já. Ale počkej! Já jdu dát kalhoty. Jenom jak je to sluší. Ša nejdi tak, čověče. A bude jí vyzima. A proč? Ša už venku teplo je, nejdi tak. Mám dost. Jde na ní z čelenku. Jsi velký. Luboš, Hey, Spider-Man. Ty Spider-Man. oblikni mu boty, jdeme ven. Luboš se palí. Lucko, Nevidíš? jde to. Ukáž dívče, otoču. Růžová. Otoču. Dám 1 litru. Počkej. Beja, jdi mu nabrat polívku Lubošovi, jdi. Ne. Ne, fakt nesníte polivku. Jo, jdi, bo Luboš chce polívku, jdi mu naber. Sníš polivku a půjdeme. Kam? Ještě se podívej tam. Ne, já jdu teď. Já nechci. Šavou se chce najít. Jdete teď k nám? A my se půjdeme podívat taky k vám a přijdeme zpátky. S námi a to. Tak někde musí být ještě něco na... Šájem, babová! Dám ti taky. Koupíš? Já nechci, Beato. Já nebudu jíst. Dobře, jde nakoupit to. Jo. Tady máš nezicky na Bude zemi. být chodítko. Přiletí chlapec, chodítko bude mít. You see? Very quiet. Where's David? Dobré ráno, Davidku. Máš libru. Vidíš? Zítra si koupíš, jo? Nebreč. Davidku, vem si čapku na hlavu, baba, foť kluka. To 50 stárka, mi 50, ještě 50 zítra. Nebreč. A pojď vonku, Magne. Co to je, Tondo? To je na Tondu koupil. No, to nie. Šájem, babová! To je Davidka. To je jeho. Pomalu. Jdi domů, jo? A doma Tata může. spí. Zabij na hlavu. Co on říkal na tatu? Jo. Co říkal na tatu? Zabij ho. Jo, no, to je tady. Pojď sem, Bea, si na čelenku. Pomalu, Bea. pomalu, to je nedobré. Šáje. Luboš, how are you? Not bad. Za to jí dávám korunku, jo? How many hours coming? 3? Tak, 3 a no. What No. are you doing to my milk? Let me see my milk. Hey. Co, jakože korunka, nebo co? Princes. Princes, ne. Princes. Hey. No, Lucko, a teďko vemeš?